městech bojují dopravní podniky. Například autobusy mají v tomto počasí vyšší spotřebu paliva a delší čas jim zabere startování. V noci jsou proto posílené směny tzv. Startovačů. Ti během noci udržují autobusy zahřáté, aby ráno vyjeli včas a nenabrali zpoždění. Hodin ráno a teploměr tady v Ostravě ukazuje minus 15 stupňů Celsia. Takzvaní startovači v jedné z autobusových garáží tráví celou noc venku. Za úkol mají připravit autobusy tak, aby mohli ráno jezdit. Přicházím večer na 10 hodin a zjistím teda stav, které vozy se budou startovat. Průběžně to celou noc startují, zahřívají tak, ať vlastně ty první ranní výjezdy ve 3 hodiny proběhnou v pořádku. Mráz se svou daň vybírá na starších autobusech, jejich startování je náročnější. Na podruhé, na potřetí už nevyskytne, protože je trošku protočený, zahřátý. Problémem občas bývají i zamrznuté dveře. Vozidla jsou uvnitř vyhřátá tak, aby měl cestující i v těchto mrazech co největší komfort. Teplo mají za volantem také řidiči. Ti, kteří slouží v ranní špičce, přicházejí do práce už ve 3 ráno. Oblečeme se teple de facto, no potom zatopíme. Trolejbusy a tramvaje snáší nízké teploty lépe. Vyhybky mají vyhřívání, takže vyhybky fungují. Namrzají dráty, někdy to škube, nechce to jezdit, musí se měnit uhlíky. Ani v 7 hodin ráno mráz nepolevuje a teploměr stále ukazuje 15 stupňů pod nulou. Cestující se tak aspoň na chvíli mohou ve vozidlech MHD ohřát. Do práce se musí, takže jsem více oblečená, ale jde to. I v některých trolejbusech hlavně netopí. Moc teplo není ani venku, ale jde to. Se startováním měli naopak ráno problém někteří řidiči osobních aut. Tomuto muži se to povedlo až na podruhé. Podle odborníků je dobré mít v kufru startovací kabely nebo přes noc nechat autobaterii v teple. Jan Socha, Televize Nova.